Potkávali jste ji v mnoha kavárnách, dnes nejčastěji uvidíte s kytarou na ulici, kde kolem jdoucím zpříjemňuje okamžiky hrou na kytaru a zpěvem. Její hudba má kouzlo, stejně jako ona sama. Řeč je o sympatické Tereze Tóthové, která vystupuje pod uměleckým jménem Terez Vrau. Teresko, vítej. Ahoj. Zmínila jsem, že tě lidé mohli potkávat v mnoha kavárnách, nejen v Olomouci, ale i jinde. Jak ses vlastně k profesi baristky vůbec dostala? No, tak začalo to na studiích, když jsem vlastně přišla do Olomouce na Univerzitu Palackého. A tak při studiích jsem se začala přivydělávat a pak to přerostlo v opravdu jako vášeň. A začala jsem se kávě fakt jako věnovat jako surovině a jak to dělat úplně nejlíp a tak. Takže několik kaváren jsem zakládala, spolu zakládala, nastavovala kávový koncept a tak dál. A pak jsem se dostala i do pražírny do Anglie a potom k různým jakoby pražským kavárnám. Takže vlastně už se to táhne, dejme tomu 12 let, kdy jako ta kávová vášeň jako v podstatě přerostla i tu učitelskou, takže jsem nakonec neskončila jako učitelka, ale jako barista a muzikant. A co pro tebe káva znamená? To je krásná otázka, no je to pro mě v podstatě jako takový rituál dne rozhodně, jakože když si neudělám tu chvilku na to kafe během dne, tak je to takový jako nějaký divný, takže i na těch cestách jako když prostě jedu do nějakého nového města, tak první moje kroky vždycky vedou do nějaký jako kavárny ideálně s výběrovou kávou právě, protože to je taková pro mě záruka, že ty lidi vlastně budou vidět, co dělají, co mají za produkt, ví o něm potom maximum a tak. A takže vím, že dostanu výborný šálek a ten den prostě buď ho tím začnu, nebo ho tím i klidně ukončím, ale jakoby kafe pro mě jako taková gravitace dne, jako středobod prostě. A máš ještě ve svém nabitém programu vůbec čas věnovat se trendům v kávovém světě, nebo připravovat kávu? Jo, najdu si, když jsem tady v Čechách, tak moc ráda vždycky jako přijmu pozvání hostovat jako barista v kafematu v Praze na Davidský, tak to je jedno z mých srdcovek, protože prostě tam potkávám strašně skvělý jako kamarády baristy a i mezi hostama, co tam vlastně mezi zákazníkama, co tam chodí, tak tam mám spoustu kamarádů, takže jako zároveň naváže na tu otázku, co pro mě káva znamená, tak to je rozhodně jako potkávání neustále prostě nových lidí, ale i právě těch, co už se známe, a vytváření jako takového společného prostě prostoru nad šálkem jako dobrý kávy. Takže ráda jí i piju a jen tak jsem jako zákazník, ale strašně ráda jí připravuju, protože jako už co jsem kdysi vlastně v Rivolmouci dělala vlastně v kavárnách, tak jsem si vlastně uvědomila, jak i zároveň hezká zodpovědná práce to je někomu nastartovat den jako dobře připravenou kávou. Zvlášť, když oni teda ví potom, co pijou, co od toho můžou čekat, jaký je příběh za tou kávou, jo? Jako přímo za tím konkrétním šálkem, za tím zrníčkem, jako za tou odrůdou, za tím, co prostě, za tím pražičem, co to pražil s láskou, s respektem. Takže vlastně takhle někomu nastartovat den s tím, že se ten člověk může něco hezkého jako dopřát, a vlastně udělat to dobře a poctivě a předat jako nějakou dobrou náladu nebo něco s tím, jako trošku si pokecat hned po ránu, to mně přijde prostě úplně, to je pro mě ta největší jako vášení kolem té kávy hlavně. Ty se od malička věnuješ hudbě, hraješ na housle, na kytaru, zpíváš, skládáš, v loni si vydala desku Foxies. Je to tak. Jak u tebe se zrodila ta myšlenka nějakým způsobem opustit ten kávový svět a vydat se do světa, živit se hudbou jako baskerka? Kde se to zrodilo? No, tak je to tak, jako to přišlo jako vychřice v tom životě. Takže po takovém jako rozchodu, co dramatickým, jsem se vrátila z Walesu do Čech a ještě jsem chvíli dělala jako kafe a procházela se hodně jako očistou, jako emoční a celkovou prostě. A ono to tak samo najednou vyplynulo, že prostě se najednou jakoby do mýho života přimotal jeden kanadský baskér a v podstatě jsem nejdřív přijel jenom jako takovej jako host do Čech, jenom že se tady jako odpočne a nakonec to skončilo tak, že mi natočil kytary právě na moje CDčko
A pak jsme spolu prostě začali baskovat, protože já už jsem byla hrozně jako unavená, jako vyhořela, ale já kafe miluju, miluju pořád ty lidi kolem toho. Ale prostě ta moje cesta vlastně to asi není úplně jakože jenom to kafe a že vlastně jsem se strašně málo pak už věnovala hudbě a tak, že už jsem byla v takovém tom kolečku jako placení účtů a prostě ano. Viděla to jako na to, ale pak když stojíte 12 za barem, tak stejně už je člověk jako unavený, takže jako můžete milovat to kafe i ty lidi sebe víc, ale jakoby, když se to jako nikam neposouvá, asi v tom směru, v kterém má, tak prostě tam prostě přišlo to vyhoření tak trochu, no a ten Matthew Lennox se do toho tak jako zamotal prostě, že najednou řeknu, tak přileď za mnou do Skotska a zkus baskovat. No a já jsem v podstatě to ani jako nebylo nějaký, vůbec jsem nikdy předtím neskoušela hrát na ulici. Měla jsem kapelu tady Amigos, s kterým jsem hrála hrozně let, snad jako 8 let, při vejšce a při všech těch kávových jako rozjezdech, ale zároveň jako nikdy jsem jako neměla tu odvahu jako hrát sama za sebe úplně. No a tohle byla taková, jako když jsem si řekla, ty jo, fakt nemám jako co ztratit a odletěla jsem a řekla jsem si, že to zkusím. A ono to prostě nějak dopadlo, že jak jsem jako neměla na vybranou, stál jsem tam jako v tom Skotsku na té ulici prostě s tou kytarou a musela jsem prostě jako do toho jako dát všechno, tak prostě to najednou začalo jako fungovat. A já ani jsem to jako věděla, tak už se ze mě stala baskerka a už jsem prostě jako vždycky jsem měla takový trošku toulavý boty, takže to cestování s tím spojený vlastně bylo úplně super. Jako. Jak vypadá život pouliční umělkyně, kdybys měla nějakým způsobem přiblížit? No jak který pouliční umělkyně? Mám spoustu jako operních zpěvaček, který mají normální spořádaný život, tak to asi není můj případ. Ale je to prostě, je to náročný, protože si spoustu lidí hlavně myslí, jak je to romantické a skvělý s tím cestováním, ale je to zároveň, protože že ten život plyne a zároveň přináší i jako zlomený srdce a různý dramata v životech. Jako. A strašně záleží, jak tomu ten člověk prostě čelí a jako, co si z toho veme, jestli se tím nechá jako fakt jako, úplně jako zdrtit nebo fakt posílit. Takže můj život za 2 roky udělal neuvěřitelný obrat prostě jako asi 1000 stupňů, protože to bylo prostě jako kotrmelce nebo prostě mě to na chvíli úplně sejmulo, pak prostě zase, ale vlastně co se týká hlavně toho hraní, tak je to prostě tak, že pokud fakt hodně cestujete, tak prostě se dostanete do měst, prostě, kde je všechno, v každém městě je všechno jinak, takže se pořád jako neustále zvykáte na nový pravidla, na nový lidi, jak to funguje na té ulici, takže může to být docela jako náročný právě jak tahat si všechny ty věci na tom rudlíku. Ne každý to takhle má, kdo má dodávku, ale já prostě mám rudlík, takže já jako jezdím to. Je to romantičtější, to je možná ta romantika. No ne, tak já jsem si to vždycky dělala těžký, že jo. Tak se učím to jako v tom životě prostě zjednodušovat a už jsem chodila jsem po těžkých cestách a v podstatě mě to učí naopak všechno si co nejvíc zjednodušit a tak. Takže může to být i tak, že opravdu jako někdo jezdí baskovat jenom do jednoho města nebo na určitý eventy, jako jsou vánoční trhy v Yorku, v Bath a tak. Někdo jezdí třeba jenom přes léto, já teda jedu fakt přes celý rok. Protože pro mě je to jako, tyjo, to je jak to kafe, jo, to je prostě závislost. A je to strašně velká vášeň, už bez toho jako nedovedu bejt. Já vím, že třeba jsem na 14 dní třeba přijela do Čech a normálně už se mi začaly zdávat sny, že už jako hledám baskovací místo, už tamhle jako už hraju. Takže to už byl vždycky ten signál, ty už jsem moc dlouho jako na jednom místě a hlavně moc dlouho v klidu. Jakože. Takže teďka, když jsem v Čechách, tak se snažím třeba baskovat tady volně, tak jako pro lidi, pro sebe, jako pro tu formu a prostě fakt jako z lásky. No. Kde všude jsi vystupovala? Myslíš jako země, města? Tak jako oficiálně vyloženě jako koncerty a tak, tak hodně tady Olomouc, prostě Česká republika, různý festivaly a tak. A v Anglii, hodně Anglie, Skotsko, Edinburgh, Glasgow, to pro mě byly úplně první zkušenosti, kde to na mě pršelo a prostě úplně brutální vítr, prostě už bylo zrovna teďka v takovémhle období jako toho podzimu, tyjo, takže jsem začala před 2 rokama úplně jako v tom nejnesmyslnějším jako čase v roce, kdy prostě všichni už to zbalili, všichni baskeři už byli tyjo, v čudu někde v Austrálii a já jsem normálně jako začínala, prostě pršela na mě, takže tyjo, cestuje se mnou pořád ta samá kytara, prostě miluji, prostě takový černý Fender, který pršelo prostě všechno. Takže to jsem se zažila prostě Skotsko v tom, prostě v těch nejhorších větrech
deštích. No a potom vlastně jsem zažila Francii, to jsem byla tam dvakrát, jednou takhle na podzim v Nice a potom ještě jsem se tam vrátila. A vlastně celý minulý léto jsem v podstatě strávila na francouzské riviéře, žila jsem v Monaku. Tyjo, zažila jsem hrozně jako krásné časy, zároveň hrozně těžké časy. Jako. Jako a procestovala jsem Izrael, tam jsem se tak jako zadžemovala třeba prostě v poušti s kamarádama, prostě tam to bylo taky krásný období. No a jinak Francie, Skotsko, Anglie, hlavně takhle tyhle ty země, no. A Česká třeba, republika. Kam se třeba ráda vracíš? Tak do Čech, do Olomouce. Milu Skotsko, jako milu Skotsko. To je prostě dobrá viska. Nebo dobrá slivovice, ale Skotsko to má prostě takovýho ducha. Mm-hmm. Jako na každý místo, kde jsem byla, tak si musím říct, že jsem tam vytvořila jako krásný pouta se skvělýma lidma. Nejenom ty kávový, ale právě ty muzikantský, takže vlastně kamkoliv jedu, tak fakt mám spoustu přátel, který prostě pořád mě atakou, mě píšou, vy už přijedeš zase do Yorku, nebo jo. Zvlášť teda ten Edinburgh, to je pro mě prostě úplně brána do jiného světa, to je prostě, tam se mi hrálo krásně, zároveň nejvíc jako to bylo těžký, ale bylo to super. Takže jako do Skotska plánuju se vrátit rozhodně příští rok. Ty vystupuješ pod jménem Therese Vrau, jak už jsem říkala. Co se za tímto uměleckým jménem nebo pseudonymem, můžem to tak říct, skrývá? No tak to je otázka na Káju Kumštovou, která je v Berlíně, taková kávová diva. Ta vlastně, když mi bylo 24 ještě tehdy, tak na narusky mi holky počmárali boty, koupili takový něco jako konversky prostě a počmárali mi to různýma jako nápisama a různýma jako čmrkancema. No a Bětuška napsala na jednu botu Jujda a Kája napsala na druhou botu Vrau. Takže jako takový dvě jako ty protikladní energie, takový jako No tak ta prostě to jméno asi jako skrývá tak tu energii, jak ona ve mně tehdy viděla, jako že jsem taková divoška to. Což asi já jsem tehdy v sobě vůbec jako neviděla. Ale tehdy jsem si nějak to jméno jako napsala kdysi na Facebook a už to tak jako každý už mě takhle jako znal. Takže v podstatě, když už jsem kdekoliv vystupovala, tak najednou ani neznali moje pravý jméno, už rovnou napsali jako Therese Vrau z nějakého důvodu. Tak už jsem si říkala, tak proč to mění? Tak už to tak zůstalo a spousta lidí si myslí, že jsem ze Španělska nebo z Brazílie a myslím si, že to je jako jméno jako nějaký jako latino, takže já vlastně jako ani nevím, jako, tak jestli co to má, znamená. Jestli to má asi odpovídat té energii, tak bych řekla, že to sedí, protože to bych znala, že je opravdu neskutečná energie. A musím někdy krotit, no. Myslíš si, že je to právě tvoje osobnost ve spojitosti s hudbou, která tě lidi na ulici oslovuje nejvíc, která je přitahuje? Asi jo. A zároveň jako jsem se naučila, kolikrát mám takový období, že skrz tu hudbu, jak jako fakt jako dávám ven veškeré emoce, tak zároveň i ty, když je mi fakt strašně těžko, tak třeba fakt jako hraju prostě strašně jako něžně, jemně a je to vlastně strašně uvnitřněný, že to není zase jenom pořád nějaká jako španělský nějaký jako rytmy nebo něco, ale opravdu fakt třeba, když jdu do těch keltských melodií, do těch keltských jako jazyků, tak tam úplně zase jako jde vyjádřit úplně právě tam taková ta niternost a právě naopak je člověk úplně uvnitřněný, takže a vždycky každý basker si to určitě jako zažil, že to, co vyzařuje, tak to se hrozně rychle jako odráží na těch lidech, kteří jdou kolem, jo. Takže to je jako v podstatě nejvíc jako opravdová práce, co jsem kdy dělala, že tam se okamžitě prostě ukáže, kdo jsem, v jaký jako v jakém rozpoložení jsem, takže jsem se o sobě naučila hrozně věcí a pořád se učím. Ale zároveň se člověk i naučí to jako efektivně jako používat sám pro sebe, že jako když je mu těžko, tak to prostě v té hudbě opravdu strašně dobře jako jde dát ven, aspoň pro mě takhle. Tady ty zpíváš asi ve 13 jazycích. Jak to vzniklo? Jak tě napadlo vůbec zpívat v tolika jazycích? Je to nějaký způsob přiblížit se těm lidem, nebo spíš pochopit tu opravdovost té písně, kterou zpíváš, nebo to vnitřní nějaké naladění té písně? No já prostě už odmala jako mám hrozně blízko ke keltské muzice, protože už asi od 5 let nebo od 6 hraju jako na housle. A prostě odmala jsem hrála prostě ty keltské melodie. A už tedy jsem v tom cítila takovou jako tu úplně jako taky nějaký pnutí, takový jako takovou tesknost, takovou jako zároveň vášeň, že já k tomu prostě mám
v podstatě strašně blízko, a zároveň jsem milovala moravský, prostě miluji cymbálku, jo. Takže pro mě je totiž jako úplně jedno, v jaký, jako jakdo zemi nebo odkud pochází, ale já miluji prostě, když se jde úplně ke kořenům, úplně prostě jako co nejvíc vlastně úplně ke zdroji. A to platí prostě úplně jako dvojnásobně té muzice, protože to není tak, že já bych si něco vykalkulovala, vybírala si něco. Znám i baskery, které takhle jako fungují, krásně mi to jako funguje, ale mě by to takhle nebavilo a já mám prostě to spíš tak, že já něco někde slyším a v tu chvíli jsem tím třeba úplně posedlá tou melodií a musím si zjistit, co je to za jazyk, co je to jako za písničku, odkud pochází. A může to být i, že ji někdo napsal, ale je tam něco tak jako, co ke mně jako promluví v tu chvíli. Ale jinak jako tak, jak jsem začala, tak to bylo už úplně kdysi jako na výšce, když jsem v 18 prostě v prváku mě oslovili kamarádi, kteří studovali teda sinologii. Já jsem teda speckař s hudebkou. No ale oslovili mě vlastně v rámci jejich studií, měli se účastnit nějakého jako eventu na ambasádě čínský v Praze. A poprosili mě, abych vlastně jim zpívala jako v pozadí prostě nějakých jejich jako kaligrafií a čeho si, co tam dělali. A předváděli nějaké jako bojové umění a chtěla, abych jako tam zpívala, tak to byla teda pro mě výzva, jo, protože to bylo poprvé, co jsem jako začala jako zkoumat teda úplně jiný jazyk, než jako tou strukturu vlastně vůbec neodpovídal, že jo, tomu, z čeho jsme stvoření tady my jako Slovani a celkově. Takže vlastně jako učit se ty tóny a to výslovnost, to bylo teda fakt jako drsný. Zároveň vůbec nevím, jak jsem to zvládla, jestli vůbec někdo rozuměl, jo. Ale prostě zpívala jsem asi dvě písničky vyloženě jako v čínštině a to bylo teda, už je to 15 let, dejme tomu, co jsem je teda zpívala. Od té doby jsem se k ním nějak extra nevrátila, protože tam s tou výslovností u té čínštiny je to fakt jako těžký. Ale tak to byly úplně první teda takhle jako krůčky, ale od té doby potom nějak ten život jako běžel a nějak jsem teda studovala a sem tam ke mně přišla nějaká písnička, která se mi hrozně líbila. Potom vlastně s Amigos, to jsem zase přičichla vlastně k portugalštině a ke španělštině. Plus jsem zpívala i v angličtině, což je pro mě úplně nejpřirozenější asi. No a takže tím to vzniklo, takže to už vlastně pak už jsem zpívala a pro mě jako byly tyhle ty jazyky vlastně už jako normální. No a teď, jak jsem začala vlastně cestovat, tak najednou prostě jsem někde zaslechla velšskou písničku. Zaslechla jsem jako v irský galštině, ve skotský galštině a teď to začalo jako ke mně přicházet. Takže zpívám i jako ve skandinávských jazycích. Jeden song je v laponštině, jako úplně jako nádherný prostě. No, jak to ke mně přijde, tak to se naučím. Takže tak. Co právě teď chystáš? No, tak teď je to takový, úplně nedělám plány, což mě ten život tak úplně asi nejvíc naučil, jako to přijme, jak to přichází a moc užívám být teda tady teďka doma, jako potřeba teďka jakoby být chvíli v klidu a být tady aby se pak zase mohla někam vycestovat, že? Jo, ona je ta platforma hrozně jako důležitá, v podstatě jako Česká republika a vůbec jako Morava, to je pro mě jako srdcový místo, takže já, i když jako jsem hodně kosmopolitní, tak já prostě nezapomínám, odkud jsem a co, jako, co mi to tady dává a strašně si cením jako domova. A, takže je to pro mě jenom jako taková pravou platforma, z který já se zase můžu jako odrazit, ale zase se do ní ráda jako vracím, protože to mi dává ten středobod. Jako. Takže teď jako neplánuju vyloženě jako konkrétně nic, ale nějak se mi jako v duši formujou takový ty cesty. Určitě Skotsko potřebuju jako na Highlands. Úplně na nějakou tu Vysočinu a třeba na týden, na dva na Sky a tak za přáteli a potom bych to viděla možná nějaká Costa Rica, Kolumbie, protože tam zase člověk načerpá úplně jinou zase inspiraci z té hudby a z toho všeho. Tak to jsou takový jako vize. Tak uvidíme, jak se to naplní. Já ti přeju, ať se ti splní všechny vize. Děkuji. Ať jsi spokojená, ať se ti daří. Děkuji. A ať máš kolem sebe nejen spoustu věrných fanoušků, ale především dobrých lidí. Děkuji. Díky moc za rozhovor. Já taky děkuji.